Sedmé místo, které zajišťuje postup do semifinále zítra proti Belgii. Přímý souboj Anglie a České republiky. Já se vás zeptám, vy tady fandíte Anglii, who's the fan of England? A vy fandíte České republice? Všechno bude potřeba, abyste pomohli naši takto v postupu do semifinále. Tam za chvilku po zaznění znělky Českého fotbalového svazu přivítejte základní sestavy a rozhodčí tohoto zápasu.
Krásný podvečer, ode mě. Jsem velmi rád, že jste našli cestu na to správné utkání Česká republika Anglie. Jste úžasní, pojďte dneska vytvořit. Dobrý podvečer, vítejte při sledování posledního zápasu skupiny korvalového mistrovství do 21 let mistrovství Evropy, kdy budeme sledovat zápas české reprezentace a Anglie. Je to zápas pravdy, je to zápas o postup do semifinále. Opět ano, vás u sledování tohoto zápasu vítá Saša Mráz a můj Martin Žák, můj expert přes korvbal. My jsme se na tenhle zápas těšili. Martine, s čím do toho jdeme my a s čím tak, do toho jde česká reprezentace? Tak, vlastně v tomto zápase musíme prodat celou naši přípravu. Ty měsíce a léta, které jsme se připravovali na toto mistrovství, tak v tomto zápase se to musí projevit. Tak. Je. Zápas máme zahájen, jdeme na to. Základní sestava oproti včerejšku v české sestavě zůstává hned na začátku Anička Litarová, včera nejlepší hráčka. Tak to první střela od Gábí, dobrá střela. Do útoku Smí nastoupil Filip Šmík a Honza Doufár. Anička hned projevuje tu natrženost ze včerejška, paráda. Takže vedeme 1-0. Tak už máme balony v obraně, jsme získali výborně Petr Schneider a Rostia Kortus. Tak v útoku tady máme znovu Filip Šmíd na balonu. Už jsme se bavili s trenérem Ivošem Kracíkem. Bylo na něm znát, že je připraven na tu Anglii, že týmu věří. Martine, bude to víc o holkách nebo o chlapech? Tak já si myslím, že teďka budeme chtít projevit především týmovou hru, která nás zdobí celé toho mistrovství. A viděli jsme, že už v těch úvodních minutách se nám prosazují jak chlapi, tak ženský. Zatím to spadlo Aničce, ale očekávám a vidíme. Tak, ozvá se píšťalka pana rozhodčího Petra van der Terpa, jsme u balónu. Výborný pressing, v obraně nenecháváme Angličany jenom vyvést balón. No a čím zmínit Anglii? Oni mají ve svém středu nejlepšího střelce zatím šampionátu a tím je s 15. hrající kapitán Anglie, Shane McLean. Ajajaj, Rostia Kortus tady nastoupil, že je výborně fyzicky připraven na toho bránit, teď však bránil. Z mýho pohledu od nás komentátorského stanoviště se zdálo, že Rostia tam byl včas, rozhodčí byl v ose toho souboje. No, srazili se, Shane McLean upadl, protože dostal zřejmě koňára. Že si naběhl na koleno Rosti Kortuse, to samozřejmě nepřejem anglické hvězdě, jenom ještě dořeknu tu myšlenku, on je syn trenérky Corinne Buckland. Je to tak a asi tím, že koš má za barákem doma, tak střílí jednu za druhou, tak se to musí někde projevit. A Corinne Buckland je i zajímavou personou nejenom pro Anglii, ona má za sebou ještě nějaký příběh, povídej. Ano, vlastně v posledním období vedla i reprezentaci Zimbabwe a podařilo se jí projít přes kvalifikaci africkou a dostala tento tým až na mistrovství světa, které bylo v Jihoafrické republice. Takže obrovský úspěch. Je. Tak já jsem si říkal, odkud přijela Angličanka takhle opálená, tak ono to bylo jak přípravou, tak pak i účastí na tom Jihoafrické mistrovství. Tak. Anglická penalta, exekutor Shane McLean neproměňuje.
Tak. Teď by to chtěl koš, teď by to chtěl koš. A zamáčknou trošku psychiku Anglánům. Mně se ohromně líbí projev našeho týmu od začátku zápasu, do toho jdou opravdu naplno. Jak první zápas s Katalánskem, tam byla vidět nervozita, včera si nebyli úplně jisti tou taktickou variantou, kterou Ivoš Kracík do první poločas s Nizozemím našel jako obranu do skoku, tak pak ale druhý poločas proti Nizozemsku bylo ochutnávka výborného korfbalu v našem podání. My jsme druhou půlku prohráli 12-9 a drželi jsme s Nizozemci celou dobu krok. Teď už jsme se právě sehráli, trošičku dostali do toho tempa a teďka to věřím projíme. Anička ta od toho do začátku, Anička má do toho jde do toho parádně, škoda, že se jí teďka nepodařilo lépe zamířit. Tak zase výborný pressing našich už při tom vyjíždění a máme balón. Angláni si nejsou schopni nahrát. Paráda. Tak teď, jak říkám, chtěl by to dát koš a vést o dva. Ano, vidíme, hráči dostali určitě taktické pokyny a v tom, že máme začít s Fildou na skoku, ale jeho obránce mu úspěšně brání tuto pozici a proto se naše čtyřka s tím nedokáže ještě tak úplně zžít a srovnat. Ale mělo by to být na Filipu Šmídovi. Filip Šmíd je výborný do skoku. Je to Honza tak! Poufár! Vedeme 2-0! Děkujeme Honzo, že jsi nás vyslyšel. Skvělá trefa od Honzy a myslím si, že tento model, který jsme viděli u této čtyřice, mají naordinovaný od Iva a budou ho plnit a opakovat neustále. Filip postaví do skolka a oni se potřebují uvolně na střelu. Tak, Angličané snižují na 1-2. Jacob Davies snížil na 1-2. A teď poprvé útok, ve kterém je Rostia Kortus a Petr Schneider na doskoku. Tak bohužel Petr nedovoleně bránil do skoku. Chtělo by to díl udržet balon v útoku, aby se naše obraná čtveřice odpočinula. Alex Richardson. Toto hráčka je vlastně nejúspěšnější střelkyní anglického týmu. Tak až Jacob Davies druhý koš srovnává na 2-2. A naši jdou do útoku Honzou Toufarem. Tak zatím souboj těchto dvou čtveřic, které sledujeme v našem útoku. Tak Filip Šmíd staví do skol, Honza Toufar střílí. Pojď Honzi. Pozdě vystřelil, měl vystřelit dřív. Jacob Davies už tam pak rukou byl. Bráněná střela. Tak opět ten pressing, ten minule přinesl ovoce. No, tak získali jsme z toho několik míčů a vidíme, že anglický tým to opravdu trápí. Tak u míče Shane Buckland. Já to znovu zopakuji. On a s šestkou hrající Alex Richardson dali skoro půlku všech anglických košů na tomto turnaji v těch dvou zápasech. A to hrajou spolu. To ještě hrajou spolu. Tam je obrovská anglická útočná síla. Honza Toufar krásná do obroučky. Krásná kontrolovaná střela. Teďka bude situace pro Aničku postavená. Vystřívání do skoku. Moc loktu pod tím košem. Hráči jsou trošku přehacovaní. Ale přetlačují se tam oba. Po druhé, co se ozvala píšťalka pana rozhodčího proti nám. Tak naši výborně zabránili teď do skoku. Anglie vede 3-2. Střílí Eleanor Parkerová. Tak a teď by to chtěl český koš. Povíme. Jak jsme vedli 2-0, tak teďka hodně pokusů, ale žádný nespadl do koše. Hezká souhra Honzi. Honza Toufar nepotrestal spadnutí anglického obránce. Filip Šmíd staví do skok a Honza Toufar střílí. Bohužel teď se Angličan počkal na ten dlouhý balón. Teď by to chtělo nějaký zpestření, chtěl by to dvojtakt, aby Angličané nevěděli, že jenom hraje na střelu. Je to takové, chce to trošičku změnit ten útok, protože ten herní rytmus. Jsme trošičku zaskočení tou obranou
anglického týmu, že úplně si neumíme poradit s obranou asistenta. A vidíme, bohužel Filda opět faldoval. Opět přetlačování a opět tedy holandská píšťalka přisuzovala míč Anglii. Tak, teď bude důležitá obrana, aby Angličané nedali 4 koše za sebou. Výborně Vendula Jemelíková brání Alex Richardson. No, krásná obrana. Skvěle, skvěle. Výborný tlak. Vendula Jemelíková výborně bránila a teď Petr Schneider odměnil bodyčekem. Ale nevadí, jsme v útoku. Anička Literová si nahraje od Filipa Šmída. Musíme si poradit s tou obranou do skoku. Pojď, nedaří se nám to. A už vidíme, že trenér jeho kratší vstává, pravděpodobně trošičku něco dá rady. Skvěle, skvěle. Výborně Rostia Kortus. Tak, dáme koš. Přejem si, aby padl český koš. On za Toufar se snažil získat ten odražený balón, nepovedlo se. Volný hod pro Anglii. Je tam kontakt Rosti Kortuse a Shayna Buckland. Střílí. Autorka toho koše před chvilkou Eleanor Parker. Tak teď to do koše nespadlo. Teď taky ne, máme my. Rostia Kortus. Tak Ivoš už udělal pár rad Honzovi Toufarovi. Podle mě bude chtít, aby nestřílel hned, aby odfintěl pohybem. Gába pěkně. Výborný únik Gáby Hurdálkové, ale bohužel z toho nebyl koš. Tak dle píštelky pana rozhodčího Vendula Jemelíková faulovala Shane Buckland opět na penaltě. Už jednu neproměnil, ale po druhé bezchybný. Takže Anglie vede 4-2. A do útoku jde Rostia Kortus, Petr Schneider, Vendula Jemelíková a Dominika Drábková. Dominika Drábková včera odpočívala proti Nizozemí. Myslíš, že to bylo taktické, že si Ivoš schovával na dnešek? Myslím si, že pošetřili trošičku síly, ano. Koš! Skvělé Petr domácí! Petr Schneider! Paráda! 3-4. Domácí odchovanec skóruje poprvé v tomhle zápase, velmi důležitém pro českou reprezentaci. A Filip Šmíd sbírá rozkok. Tak a právě potřebujeme, aby se chytla tato čtveřice Rostě a taky. Aby pomohli té druhé čtveřici, ta byla hodně pod tlakem. Výborně Rostě na to, pod košem teď. Vyloženě postaveno pro děvčata, tady budeme chtít hrát přes holky. Petr by měl se starat o doskok, Rostě by měl střílet. Angličanka Alex Richardson se dotkla nohou míče, to je proti pravidlům, rozehráváme bez odstupu. Tak neozval se píštelka, nebyl to ani faul, ani bráněná. Tak minuta a půl do konce první čtvrtiny, Anglie vede 4-3. Jacob Davies teď vyšší na skoku než Honza Toufar. Macha na anglickou 18, ta už nám dva koše dala. A je při chuti, 18 je při chuti. Ale i Aisha Choudhury. Paráda. Dlouhý anglický útok, ale naštěstí to neskončilo jejich košem. Co teď náš český útok? Jeden koš už tady Petr Schneider dal. Podle mě dostane chuť do tohohle zápasu. Je to na něm vidět. Tak hrajeme podle modelu. Chlap na skoku. Holky staví asistenty anebo střílí. A teďka Rosa Kortus! 4-4. Rostě je takový černý kůň tohoto zápasu. Na to bych si sadil. Já bych si sadil. My jsme o něm říkali, že se po letošní sezónu rozhodoval, zda z něho bude atlet nebo korfbalista. Letos se konečně rozhodl. Vybral si korfbalovou kariéru,
A na té atletické průpravě on je v překážkách na 110 metrů anebo 400, že běhal čtvrtku. Tak na té své atletické průpravě on staví. Setkal se s ním někde na hřišti s Rostou? Já jsem moc starý, hele. Ale vidím v Rostově hře takovou paralelu vlastně s současným hlavním trenérem Ivo Klacíkem, který když se vlastně přidal do korbalové rodiny, tak předtím odcházel právě takové atletické, podobně jako Rostě. Tak a první čtvrtina tady 4-4. Já to se k tomu znovu vrátím. Rostě Kortus je výborně fyzicky připraven, on je rychlík. A Ivoš nám právě o něm říkal, i proti Nizozemcům to bylo znát, že Rostě je rychlej a věří si na Nizozemce a staví to na tom, že jim uteče, případně že ubrání. A proto dostal na starosti bránit Shayna Buckland'a. I tak si myslí, že i když má tyhle ty obrané úmysly, že bude i černým koněm v útoku? Tak určitě. Děkuju. Ne, myslím si, že to, že si Rostě uvědomuje, že má výborný fyzický fond, tak mu pomáhá do té hry samotné, protože uvědomuje si, že líp na tom, jak soupeř je rychlejší, dynamičtější a to se musí obránit, právě provit už potom v té samotné hře jako takové. Nebylo vidět, že potom, co byli zaskočení našich útoků, když tam byl Petr Schneider, tak teď dali dva koše a podle mě je hodně důležité pro sebevědomí, jak Petra, tak Rosti. To je výborná práce. Kdo jste sledoval ty zápasy naší reprezentace v úterý a ve středu, tak proti Katalánsku Petr Schneider strašně chtěl. Byl to pro něj první zápas na domácím mistrovství. A nemyslím jenom domácím v České republice, ale v Prostějově. On je prostě místní, má tady v Hledišti nejenom rodinu, ale on tady má i několik svěřenců, protože se trénuje na školách a jim chce ukázat, o čem ten korbal je. Tak když se tady podíváme na tu zaplněnou prostějovskou halu, tak polovička se přišla podívat právě na Peťu Schneidera. Takže když fandí Čechám, fandí hlavně jemu. Chybička Honzy Toufara na rozehře nevadí. Ale Petr Schneider proti Katalánsku byl přemotivovaný, včera proti Nizozemí se trošičku srovnal. Bráněná, krásně, Vendula Jemelíková. Upadla, ale ještě zabojovala. No a teď si myslím, že proti Anglii by měl Petr odvést to, co v něm je. Gabi Jurdálková, vedeme 5-4. A vidíme drobnou změnu v taktickém pojetí, že už pozice hráčů, že nejsou holka, že staví asistent a borec se na skoku, ale už oba dva chlapi pracují pro holky a teďka jsme to viděli. Jak Anička, tak Gába jsou výborné střelkyně a mají tak do toho koše. Gába, nejlepší česká střelkyně na tomto mistrovství. Shane Buckland neproměňuje druhou penaltu. Ze tří se trefil jenom jedno, už tam kope do tyče s košem, podle mě je na sebe naštvan a je rozhozen obranou Rosti Kortuse. Tohle si přesně Ivoš přál, aby největší hvězda anglické korbalové reprezentace nebyla v pohodě. A není. Když v klidu nedáte penaltu, věc, kterou s ním se máte zautomatizovanou, tak se vám nehraje dobře. Tak měla by mu pomoct Alex Richardson, ale ani ta. Tak volný hod. Volný hod pro reprezentaci Anglie. Eleanor Parker po druhé proměňuje volný hod. Vyrovnává na 5-5 a doplňuje to, co se nedaří Shaneu Bucklandovi. Nejlepší střelec turnaje Shane Buckland, zatím jenom jeden jediný koš a to ještě z penalty. Tak tady staví doskok Rostě Kortus a střílí Vendula Jemelíková. Tak máme, dostaneme u míče. Rozehrávat bude Rostě Kortus, ale je to bez odstupu, byl to s faulem. O koš se budou prát Shane Buckland a Petr Schneider celý zápas. Penalta, ano, dobře mávala Maci Golovský jako druhý rozhodčí, viděl to.
zabránění Vendule Jemelíkové. Rosťák Ortus, exekutor penalty. Vystřídal Petr Schneider. Petr Schneider střídal v této čtyřici penalty, ale v tom prvním zápase dvě nedal. A Rosťák Ortus dává. Jistota, jistota. A vlastně tyto koše a tyto situace pramení z toho, že změnili jsme taktické pojetí útoku, kdy opravdu nestavíme skok a asistenta na střídačku, jako je chlap a baba, ale máme tam chlapa na skoku i chlapa na asistentu. A vidíme, že nás to zatím jako vychází a i hra se nám trošičku zlepšila. Já jsem si jako říkal, my máme výborný děvčata a když se nám to bude dařit prodat tady na hřišti, tak to je ten směr, kterým můžeme Anglii přehrát. Zatím se to daří. Jedeme 6-5. Anglie to má postavený na Shana Becklanda. Jsme držení černo. Tak ozvala se píšťalka pana rozhodčího, přestože byli na hřišti jenom tři naši hráči, Rosťák Ortus. Peťa se musí jako domácí přemotivovaný, ale trošku uklidnit nervy, trošku sklidnit. Ale ten souboj je tam vždycky a všechny ty souboje pan rozhodčí rozhodl ve prospěch Anglánu, takže já se jako na Petra vůbec nemůžu zlobit. Tam přestože se oba dva perou, tak se perou prostě opozici a pokud rozhodčí ukřivdí, tak chápu Petra, že byl na to rozhodnutí naštván, ale přesně Ivoš Kracík ho musí uklidnit, nesoustřed se na to. Backlund je dobrý na doskoku, ale nedává ti koše. Buď v klidu. Tak Rosťák Ortus dostal do nosu, proto byl na lavice si dávat tampon. Vidíme, jestli mu toto vylepšení bude prospět při střelbě a při hře. Při prvním zápasu mu v té rychlosti trošičku chyběla ta řepa, tak teď tam bude mít ještě i kapesník v nose. Vendula! Ano, Vendula! Vedeme 7-5. Vendula Jemelíková teďka výborná hráčka v tomhle útoku, zařídila penaltu a teď ji střílí do koše. Byl jsem rád, že jsme dostali odměnu za perfektní kontrolu obou útoků. A Shane Becklen nehraje v pohodě. Nehraje v pohodě, Rosťák Ortus, výborně odvedená práce, jen tak dál. Jdeme o dva koše a v útoku ta lépe útočně naladěná naše čtveřice. Závinak Hodnáková to zkouší, ale nedostřelil až na koš. Tohle možná byla ukvapená střela, ale už jsme byli na konci našeho časového limitu, kterou to chtělo. Tak teď já. Dominika Drápková neubránila. Eleanor Parker, tři koše od této hráčky, tam možná bude muset Ivoš Kracík poslat nějakého většího obranářského psa na anglickou čtyřku. Tři koše od této hráčky z šesti doplňuje, takže se nedaří Shaneovi Backlundovi. Anička Litorová je při chuti a dává koš! Vedeme 8-6. Jsme viděli druhou střelu z podobné pozice, proměňuje. Výborně sehráno. Anička byla včera vyhlášena nejlepší hráčkou. Tam to bylo samozřejmě spojeno i s tím jejím hřebnivým bráněním. Prostě... Tak, máme balón. Já se vrátím k Aničce. Včera vyhlášená nejlepší hráčkou, přišla z lavičky a byla svým způsobem strujcem toho, že jsme v té druhé půlce hráli vyrovnanou hru s Nizozemím. Nejlepším korfbalovou velmocí. Chtělo by to ještě, už se nám chytily všechny tři holky skorovaly a chybí Dominika Drápková. Ještě by to chtěla, aby Domča, když si včera odpočinula s Nizozemím, aby tam nějaký ten košík šoupla, co? Já čekám. Těšil jsem se na herní projev této hráčky a myslel jsem si, že nastoupí do tohoto utkání, takže tam
pošle hnedka na začátku jednu, dvě střely. Typoval jsem to, že to skončí jako 100% úspěšností, tak zatím jsme v čekání. Tak ona na ní hraje ta nejlepší Angličanka, Alex Richardson, teď ji teda brání Eleanor Parker. Obě dvě hráčky jsou trošku vyšší než ona, takže má ten pohyb složitější. Ale myslím si, že ta taktika od Ivoše Kracíka, kdy to staví na chlapy, zařídí asistence a doskok, tak zatím nese ovoce. Uvidíme zda v poločase na to Corinne McLend, trenérka Anglie, vymyslí nějaký jiný recept. Gábi Hurdálková u míče. Výborně, přestože tam dostala direkt do nosu, tak hned potom získává balon a neohroženě se vrhla na anglického chlapáka. Tak opět naši chlapci. Úraz na to, že Dominika dostala do pusy. Nemůžu si pomoct, já jsem to viděl obráceně. Mně to taky přišlo. Angličanka strčila loket Dominice do pusy. A přesto to byl její faul. Ale nevadí, nebudeme brečet. Tak Anička teďka vystavila velkou stopku. A Honza Toufar zbírá balon. Výborná, důrazná obrana. Jakoby jsme to viděli včera od reprezentantů Nizozemí. Takhle na nás hráli a takhle hráli i na Anglii. A Anglie si proti ním neškrtla, prohrála s nimi 22-6. Tak mně přijde, že Peter van der Terp je nějak rodině zpřízněn Shaneem Bucklandem, protože mu odpouští úplně všechno. Cokoliv Shane Buckland udělá u koše, tak je náš faul. Ale výborně hrajeme v obraně. Chtělo by to košík, chtělo by to o jeden odjet. Aby Angličané neměli šanci. Výborná dynamika od Rostě. Tak teď poprvé faul Shanea Backlanda, teď si na to pan rozhodčí počkal. Rozehráváme pod košem Petrem Schneiderem. Dominika Drábková to zkouší. Rostě Kortus po doskoku. Máme balon. Pojď, pojď. Tam se sražili dva Angláni. Vendulna Jemelíková to nedává. A tohle měla sportovně podržet. Tam rozhodčí by měl uklidnit ta Shona, protože... Porvou se mu tam. Pokud tohle nezačne eliminovat, tak se mu tam oba porvou. Jak Petr Schneider, který ho pan rozhodčí žlutou kartou trošku rozvášnil, tak teď Shane Backlund. Vlastně v úvodní části toho utkání jsme viděli, že Sean hrál tak jako na hraně té tvrdosti, v obraně ho bránil Rostě. A tam jsme viděli ty souboje, rameno. Rozťali dál a teďka v útoku si to tak vyměnili, že zas to vyšlo na Peťu a tam je to zase tímto způsobem. Ne, tak taktika je jasná, Shane Backlund je hvězdou Anglie, ale zatím hraje pod svůj průměr. On dává 6 košů na zápas, je schopen, zatím dal jenom jeden a to ještě z té penalty, házel 3 penalty a dal jenom jednu. A teď mu ale není dobře, ale sportovně musíme uznat, že to byl prostě souboj nevinný. To nebylo, že by tam byl nějaký úmysl od našich. I mi přišlo, že se mu tam připletla ta Eleanor Parker. Vendula Jemelíková byla sama překvapená, že má balon v ruce a je volná, když se mu dva Angličané srazili. Netrefila koš, ale musím říct, že z takového koše bychom ani radost neměli. Shane Buckland se zvedá. Asi potřeba takový timeout trochu. Tak jsme na balonu. Anglický tým je v držení míče. Tak pan rozhodčí se ptá Shanea Backlanda, jestli je vše v pořádku. Všechno je v pohodě, takže hrajem. Stav je 8-6 do konce poloviny našeho nejdůležitějšího zápasu. Zbývá 3,5 minuty. A v útoku jsou teď Angličané. Jacob Davis s číslem 18. Si ho brání na těsno Honza Toufar. A je dobře bráněn. Angličané teď si nejsou schopni ani přesně nahrát.
Výborná práce našich v obraně. Teď podle mě tři útoky za sebou Angličané ani nevystřelili na koš. Paráda. Teď by to od našich chtělo nějakou šťastnou trefu. Máme 8 vteřin na vystřelení, ale bohužel Dominika Drábková se chtěla uvolnit na nahrávku Rosti Kortuse, ale její obránkyně to vystihla. Teď byli vidět vedle sebe o hlavu větší. Celá obrana čtveřice anglického týmu viděla, na koho ten útok bude veden, a připravili se na to. Všimněte si, že Angličané hrajou na sebe jako dva chlapci, vůbec skoro nepotřebují děvčata. A když už jim to náhodou pučí, je z toho koš. Takže skóruje Elisa Sparks. Snižuje na 7-8, dokonce jsou 2 minuty. Tak do té útočné čtveřice Angličanů přichází Marcus Pick s číslem 19 místo Luka Coita McKenzieho. Máme postavený doskok, chtělo by to nějakou připravenou střelu. Petr Schneider se pokouší, bylo to vevnitř, ale bohužel to vyskočilo ven. Nevadí, ale tohle bylo dobře sehráno. Rostia Kortus postavil doskok. Teď to bude potřeba, aby jsme ubránili, aby byla ještě jedna šance na to zůstat v tom dvoukošovém vedení. Bohužel Aisha Choudhury srovnává na 8-8. Trošku se zakřiklo. Tak a Luke Coit McKenzie přichází místo Shayna Bucklanda. Shane Buckland stáhnut ze hřiště. Jsem zvědav, co tím Colin Buckland sleduje. Podle mě ho pošle do druhé čtveřice. Už ho nenechá hrát na Rostu Kortuse a na Petra Schneidera. Uvidíme, zda na to bude Ivo Škracík nějak reagovat. Je to tak, protože vidíme Shayna, jak tam stojí. A hned trenérka odevzdává střídací papírek, že provedla takové dvojstřídání. Korfbal umožňuje toto prostřídání, že dostanete hráče z jedné útočné poloviny na druhou. A můžete tak takticky výrazně ovlivnit vývoj utkání. Shane Bucklandovi to proti Rostiu Kortusovi nešlo. To je prostě fakt. Rostia Kortus ho úplně vymazal. Tak a je tady to střídání. Shane Buckland se vrací na hřiště, odchází ten, kdo byl, tím, kdo tam byl jenom na tu chvilku, 19. Marcus Tick. A bude ho mít tedy na starosti Shane Bucklanda, podle mě Honza Toufar. Ten je od tebe, Martine. Je výborný obránce, bude na to připraven. Já když jsem na něj hrál teďka v pátek minulý týden na tréninku, jako měl jsem co dělat. A ty jsi výrazně lepší než Shane Buckland, takže Honza Toufar by měl Shane ubránit v pohodě. Tak 36 vteřin do konce, možná poslední český útok v tomto poločase. Chtělo by to koš, ať jdeme o jednu košík do šatny lepší, ale to si budeme muset líp nahrát než takhle do autu. Nevadí. 25 vteřin. Podle mě celých 25 vteřin budou Angličané u míče, budou útočit na poslední chvíli. Mají křížení holek. No. Tak Petr Schneider sbírá 13 vteřin do konce. Vyvezeme balón. Takže 2 vteřiny. Bráněná. A konec poločasu. Konec poločasu. Stav je 8-8. Vyrovnané utkání. To jsme čekali. Martine, vždycky jsme vedli o 2 koše, pak to Anglie otočila na 4-2, pak jsme vedli my 6-4, pak jsme vedli 8-6 a teď je to 8-8. Co říct, jaký bude pohovor teď šatně? Tím, že Angličané vyndali Shayna Bucklanda z té čtveřice Petra Schneidera a přendali ho do druhé strany. Jak se na to připraví Ivo Škracík? Co myslíš? Já si myslím, že Ivo Škracík musel vidět na hřišti tu skvělou obranu anglického týmu, který rozložil naše útoky, že nám nevyhovovalo, když nám Angličané zabránili postavení do skoku. My jsme se s tím trápili, ten útok nebylo to ono, bylo to takové čekání na tu správnou pozici a nehráli jsme. Bylo ten stojíme, čekáme, co se stane, a myslím si, že chtělo by to víc pohybu. Víc pohybu, chlapci to mají výborně postavené, holky se
nesmí křečovitě mát jenom dostřely, měli by zkusit i pár donášek. Tak a ta otázka zněla, myslíš, že budeme reagovat na to přendání Shayna Bucklanda do druhé čtveřice, až bude Rostia Kortus taky ven a přijde za Shaynem Bucklandem, aby mu to znepříjemnil až do konce? No, sám jsem na to zvědavý, protože tak jak znám Iva jako trenéra, tak on se tolik nesoustředí na svého soupeře, ale spíš má naučenou... Když budeme hrát svoji hru, porazíme každýho. Ano, to je Ivo Škracík. Tak my předáváme mikrofony Tomáši Vodovi a ten má velice vzácného hosta. Tak. To má hodně zdaru. Čau. Dobrý podvečer, vážení diváci. Jsme tady v poločase zápasu, velmi důležitého zápasu mezi Českou republikou a Anglií, kdy se hraje vlastně o druhé místo v základní skupině a tím pádem o to, kdo se utká v semifinále o možnost bojovat o bronzové medaile. Já tady mám velmi váženého vzácného hosta, který dorazil až z Nizozemska. Je to Edwin Baumann. Ahoj, Edo. Ahoj. Pro ty, co ho neznáte, tak je to bývalý český reprezentant, je to hlavní kouč bývalých českých Budějovic, je to hráč nejvyšší holandské soutěže, je to holandský trenér. Edo, zapomněl jsem na něco? Ne, to je stačí, děkuji. Vítám tady v Čechách a půjdeme na to rovnou od podlahy. Jak se ti líbí první polovina zápasu? No, musím říct, že jsem byl velice překvapený, pozitivní, že Češi hrají úplný, plný nás, jdou do toho naplno. A jak jsem před zápasu trošku mluvil tady s lidma, tak každý říkal, že Anglie je lehce favorit, ale já to nevidím. Já vidím tady Češi, kteří jsou lepší v nahrávky, lepší v nadsazbu, i do skoku, obraní do skoku. Já myslím, že jenom na začátek mi se nelíbilo, jak Češi dostali dost faulí v útoku a tím pádem hodně rychle zkrácili jejich času v útoku, ale jinak ta kontrola v obranu se mi velmi, velmi pozitivně překvapilo. Je to vlastně už druhý takový hodně napínavý a zajímavý zápas, protože ten zápas předtím, to bylo Portugalsko-Německo, v poločase to bylo 6-6 a favoritem byli Němci, nakonec vyhráli, ale bylo to opravdu těsné. Edo, co si myslíš, že by měl Ivo Kracík jako trenér národního týmu poradit svým svěřencům do druhého poločasu? Já věřím, že Ivo určitě má svůj plán už připravený a měl různý varianty. Viděli jsme na začátek, jak to bylo trošku takový těžký, že ty hráči byli trošku podle mého názoru nervózní, ale krásně vstupovali do zápasu. Myslím, že Ivo teď druhý poločas hlavně přede důklad na to, že aby zůstali hráči v klidu, aby nezůstali pořád hledat ten souboj, ale spíš jak druhý část první poločasu, tu střelbu na to, Češi mají dobrý hráče a věřím, když se nebudu pořád do souboje, ale spíš jako z koše ven, nehrát všechno jako přímo, ale tak indirektní. Věřím, že Češi mají velice dobrou šance. Dobře, jak se ti líbí ta atmosféra tady? No, tak je super. Já jsem se před zápasem chvilku mluvil s belgickým koučem a teď na mistrovství světa v Jižní Afriky. Myslím, že byl celý turnaj, možná 15 lidí na tribunu a teď normálně ve čtvrtek odpoledne je tady plná tribuna, tak to je super. I pro hráče, myslím, to je velice plus, protože hrát v takové atmosféru už je opravdu takový ten zážitek na mistrovství, no. Že ty sám s tím máš zkušenost, takže víš, o čem mluvíš. A myslím si, že tady ty čeští hráči jsou opravdu braní jako hvězdy v tuhle chvíli. Chodí si s něma plácat děti, diváci a myslím si, že je to takový ten pomyslný devátý hráč na hřiště s nima. Ale co se mi taky tady líbí, že tady nejsou jenom třeba rodiče, ale tady vidím i malé děti. V podstatě ta publikum, to je takový směs lidí a to je v Čechách potřeba, no, že aby lidi koukali z každého věku i kategorie na ten korbal. To se mi líbí tady, no. Dobře, a jak to vidíš teda do druhého poločasu? Zvládl bys si tipnout na výsledek na konci zápasu? Samozřejmě doufám, že to bude Češi až na konce a na závěr Češi vyhrajou. Vím, že anglický tým je silný, ale jak jsem teď viděl, myslím, že pokud Češi zůstanou klidnej, vyhrajou zápas. Z mého pohledu je tam hodně fyzického kontaktu, hodně faulů pod košem. Jedna žlutá karta pro Petra Schneidera. Myslím si, že Rostia Kortus taky už nebyl daleko k tomu, aby si jednu vykoledoval. Já vím, že ty jsi byl takový podobně
řekněme, agresivní hráč, šel si do toho opravdu naplno hlava, nehlava, ale s takovým tím čistým srdcem. Je ti to teda sympatický, nebo vadí ti ta žlutá karta pro Petra? A ta žlutá karta, myslím, že byl zbytečně, protože on v podstatě jako, on měl pravdu, ale jak rozhodčí mu pozoroval, tak měl v podstatě poslouchat. A jakmile znáš ten, tu čáru mezi respekt a tvrdohlavost, myslím, že důležitý, že můžu nasadit, můžu ty duely jít, ty souboje jít naplnou, ale musíš dávat pozor, že všechno musíš hrát hlavem. Druhý poločas bude důležitý, aby jsme nestratili hlavu, aby jsme se počítali, co můžeme dělat a co nemůžeme dělat. A jít proti rozhodčí teďku není dobré, protože on už má tu laťku níž a by bylo zbytečné, aby byli víc hráči kartovaný. Tak ale sám víš, že je to hrozně těžký v takovémhle emotivním zápase, kdy tě ženou diváci, udržet ty emoce na úzdě. Já si myslím, že i Petr zpětně si uvědomí, že udělal hloupost, nebo že ví, že to nemá dělat. Já sám jsem rozhodčí, vím, jak ty hráči reagují a vím, že je to strašně těžký to udržet. Ano, vím. Ale věřím, že to určitě pro ně taky bude další krok. Když budu zase hrát dál v seniorku, budu vidět, kde ta hranice je a to je jenom pro ně dobré, že to takhle jako naučí. Tak on se právě i ze seniorské kategorie s Petrem van der Terpem, který je rozhodčím, tak se s ním zná. A věřím tomu, že už teďko to udrží, tu komunikaci na úzdě. Přeci jenom je to náš kapitán, tak měl by se podle toho chovat. Já myslím, že ta červená karta nepadne, no. Dobře, Edo, děkujeme moc. Budeme rádi, když vy budete sledovat druhý poločas. Budete fandit i doma, protože našim hráčům to pomáhá a jsou za to určitě rádi. A tu vaši podporu cítí a my se s vámi uvidíme určitě ještě i s Edvinem na konci druhého poločasu, kdy přijdeme i s reakcemi hráčů a trenéra českého národního týmu. Sledujte, koukejte a fanděte. Děkujeme. Tak minuta do zahájení druhé půlky toho zápasu pravdy, jde o všechno. Jde o postup do semifinále. Tanhle česká reprezentace, stejně jako všechny korbalové přední, vyhlásila útok na medaily. Což přeloženo tím, že v finále po většinou v historii snad jenom jednou nebylo jiné než Belgie, Nizozemí, znamená získat třetí místo. A to je ten vysněný cíl. A Martine, myslíš, že to může být nějakým stínem, že hraješ doma, anebo je to spíš pozitivní motivace, že hraješ doma? Tak já pevně věřím, že pro celý náš tým je to pozitivní motivace, je to, ty diváci jsou dalším hráčem, je to skvělý být doma, ukázat se vlastním fanouškům. Já se ptám na to, jestli tě to trošku nesvazuje, když by si byl na hřišti. Já na našich pozoru, přestože je to kategorie do 21 let a některým z nich je 17-18 let, že jsou hodně hráčsky a mentálně vyspělí. Byla křeč trošičku na nich znát v zápase s Katalánskem, kdy jsme prostě věděli, to je první zápas, teď to z nás spadlo, ale jsme z toho trochu nervózní. Včera Nizozemí, to byl zápas, který si měli užít a druhá půlka tu si užili náramně a my s nima. A dneska to musí prodat. A nepřijde mi, že by byly nějaký vyblázněný, nějaký křečovitý, jsou podle mě nohama na zemi a doufám, že přesně jak to odhadl Eda v tom rozhovoru, že zůstanou nohama na zemi a zůstanou klidní a budou věřit, budou pozitivně naladěni. On je to souboj s anglickým sebevědomím a to jsme tím, že Shayna Bucklanda Rostia Kortus vymazal a poslal ho do druhé půlky, trošku nalomili. Tak budeme doufat, že u toho zůstaneme a Rostia Kortus zvírá doskok. Martine, když jsi mluvil o tom nahecování, o té situaci, jak ty asi cítí hráči, tak já si myslím, že bude to o tom, jak své domácí působení zvládne Peťa Schneider.
protože diváci ho tady znají a vidíme, že na něm, že on ohromným způsobem chce, a když Peťa Schneider vydrží koncentraci v té hlavě, tak tím pomůže celému týmu. Tak budeme mu držet palce. Teď jsme zůstali u míče. Máme nových 25 vteřin na střelu, kterou využívá hned Gambina Gurmálková. Tak a vidíme, že britský tým, pardon, anglický tým v obraně uplatňuje stejnou taktiku, kterou uplatňoval v prvním poločase, když nás zastavila, to byla obrana do skoku, s kterou si úplně neumíme poradit správným způsobem. Tak Angličané v útoku. Tam jsou ty vyměnění chlapci, místo Shayna Bucklanda. Přišel tady do této čtveřice s 23. Lloyd McKenzie, ale tam by měla být ta relativně menší kvalita, tam by se to Rostovi a Petrovi mělo dařit a Angličané hrají prostě na chlapy, přestože tam mají ty dvě nejlepší střelkyně. No, tam jsme viděli, jak si Rostě vlastně pohlídal Luka. A tou obranou do skoku vidíme, že opět ztrácíme po první střele, je to škoda, potřebuje se uklidit v hlavě a víc spolu povídat hráči. Vytáhnout jednoho chlapa od koše a běhat s ním. Opět anglická střela od muže, přestože Eleanor Parker je nejlepší zatím skorující hráčkou v tom zápase, dala nám tři koše. A zkoušela to i teď a chvílový kousek. Tak. Pojďme si s diváky popřát český koš. Klidný útok. Filip Schmid se Shanem Bucklandem dostaví do skok. Výborně. Aničko, pojď. Porvala se tam parádně. Škoda této nahrávky. Ale dobře to Anička zkoušela utéct do koše. Nepovedlo se jí nahrát, tak to zkoušel Filip Schmid poslat na Gambinu Hurnákovou, ale ta byla zastavená. Měla se v tu chvíli hnout. A to je malinká chybička. Jinak to byl dobrý útok, hlavně od Filipa Schmida, že postavil doskok. Dalo by to koš. Hlavně teď koš nedostat tedy. Tak a Ivo Škracík připravuje střídání. Daniel Štefák s číslem 16 je připraven u třetího rozhodčího. Vidíme, jestli bude, on je typově jako Honza Toufar, myslíš, že bude místo Honzy Toufara? Nemyslím si, já si myslím, že bude reagovat na čtveřici, kde je Peťa Schneider. A stáhne Petra Schneidera? Bude ho chtít podle mě poslat právě za Honzou Toufarem, že Filda se asi stáhne. Dostáváme koš od Luka Coita McKenzieho. Je vede 9-8. Tak chceme střídání. Rostu Kortuse posledně za Shanem Bucklandem. Já si myslím právě, že Rostě a Kortus by měl bránit Shanea Bucklanda. Protože Shane Buckland se neuměl poprat s tou obranou Rosti Kortuse. Na souboje Rosti a Shanea se opravdu těším, to bude paráda. Dobře, teď je Filip Schmid vytáhnul Shanea Bucklanda od koše. Anička Literová, autorka dvou košů už. Máme doskok, máme asistenci, sice smíšenou. Pozice. Výborně Gambina Hurnáková, ale tam měla víc počkat, měla čas. No. Brzo, nahrávka tam mohla jít do lepšího dvojtaktu. Možná při této ztrátě jsme si mohli všimnout toho velkého fyzického tlaku právě Shanea. Petr Schneider se odrazil od základní koše, ten se rozkrýval a je za to penalta. Šance pro Anglii vec o dva koše. Tak dochází vlastně ke střídání, tak, že? Odchází Filip Schmid a přichází Rostia Kortus na Shanea Bucklanda. Třetí neproměněná anglická penalta. Bráněná. Výborně. Tak a teď to chce koš, aby jsme Angláni zamáčkli po tom, co nedali penaltu.
Tak a Rostia Kortus bude ten, kdo bude se Shaneem běhat. Jsme viděli ty dynamiky. A dává to Rostia, paráda! Přesně proto tam Rostia přišel, aby nebojoval Shaneem Backlandem na doskoku, ale aby s ním běhal nahoře a unavil ho. Už v této chvíli jsme mohli vidět tu, ten rozdíl v dynamice, když tam Rostia zabere, tak Shane nestíhá. A on to i věděl, on si ho na střelu pustil, chtěl, aby mu neuteklo do dvojtaktu. Takže Rostia Kortus tři koše. Ale bohužel dostává od Shanea Backlanda teď. Shane Backlund poprvé střela ze hřiště a poprvé koš ze hry. Předtím to byla penalta, jeho druhý koš. Danielova úvodní střela. Daniel Štefák, nový hráč. Tak Anglie vede 10-9. Máme za sebou půlku třetí čtvrtiny. Tak 7 vteřin do střely, musíme vystřelit. Penalta. Třetím jí střílel Rostia Kortus, bude si Petr Schneider věřit? Věří si. A my věříme jemu. Podle mě diváci očekávají. Pojď, Peťo. Automat. Ano. Dává 10-10. Dobře, Peťo. Na tohle se soustřeď. Utečím a dej koš. Tato situace, ta penalta, nebo situace, po které vznikla tato penalta, tak byla pěkně kontrolovaná zrovna od Peti. On viděl, že už je pár vteřin do konce, nebylo by to, ono zatlačil tam a šel si vyloženě pro faul. Získal ho a krásně se to proměnil. Tak od to začátku druhého poločasu zatím o 1-1 ty útoky. Vždy Anglie vedla o koš a stejně tak i teď Luke Coyte McKenzie se rozstřílel. Druhý koš. Oba dva cítil proti Petru Schneiderovi teď ve druhém poločase. A Anglie vede 11-10. Střídání odchází Gabriela Hurdálková. Výborná střelkyně, ale spíš z dálky a místo ní přijde Sára Sahaču. Asi zahrála včera proti Nizozemsku, začátku na ní byl znát ten respekt Nizozemí, ale... Uvidíme, jak se v útoku projeví souhra dvou hráček stejného klubu KK Brno. Aničky a Sáry. Ten první útok byl zbytečně zběsilý, mi přišlo od Sáry, že by to chtěla hned urvat. Luke McKenzie nehrál proti Nizozemsku, ani nehrál proti Katalánsku tolik. Takže pro mě překvapivý tak Colin Backlund, která si ho schovávala na nás, že nám ho nechtěla ukázat. Měl odehráno pár minut. Anička Literová. Ve druhém poločase vždy o ten koš vedla Anglie. Vedli o 9-8, vedli 10-9, teď vedou 11-10. A Luke McKenzie je při chuti. Teď chyběl kousek, aby z toho nebyl koš. Tak potřebujeme teďka další útok, aby se naši útočníci srovnali. Ale nesmíme hrát zbytečně stereotypně. Musíme přijít s nějakým překvapivým tahem. Ale nevím, jestli na čtveřice Rostia Kortus, Honza Toufar, Anička Literová, Sára Sáču měli teďka něco říct. Kdo to na sebe veme, kdo postaví ty pozice pod košem, jestli zda kluci nebo holky. Výborně obraná Dominika Drábková. Rostia Kortus by měl běhat. Ten na to má. A staví doskok, staví to kluci. No a tohle bylo na penaltu, pane rozhodčí. Protože Honza Toufar běžel sám na koš. Ale to bychom chtěli moc. Ale výborný útok. Ale je vidět, že Shane Backlund jde do rizika, že vybíhá. Měl by toho zkusit Honza Toufar využít nějakým fintěním, co? Honza se teďka trošičku v těch posledních chvilkách hledal tu jeho pozici. Zakončení Aničky mohla pro koše. Balon je spocený, uděláme výměnu. Shane Backlund je zřejmě na mokrý balon citlivý.
Já vzpomínám, když jsem tuto situaci viděl naposledy a naposledy asi nikdy, tak jako tady to je první, co vidím, že rozhodčí promění balón. Že je spocený. Je spocený. Minuta do konce třetí čtvrtiny, získáváme balón, výborná obrana, pojďme to využít v útoku, teď to padne a sázím na holky. Tak pozice roste na stoku. Zbytečně se zbavil se té pozice, odešel od koše, čekal, že to bude delší ta střelba. Měl spíš držet svého protihráče na zádech. Teď si to Angličané rozhoupali, ale tak sami. Tomu to nerozumím. Souboj pod košem a je z toho penalta. Když tam byli oba dva hráči rozhoupali tu základnu. A férově Angličané neproměňují. Tuhle penaltu si nezasloužili. A stejná situace byla před chvilkou na naší straně. Tam opravdu Angličané rozhoupali základnu. Skvěle dané. Tak statistika proměňování anglických penalt. Nula. Ta se mi líbí. Jedna z pěti. Sean Beckland dal jednu ze tří. A Luke McKenzie nedal žádnou. Nevadí, Sára Sahačů kousek, tohle si měla zkusit. Ale musí naši chlapi líp držet ten doskok. Když už ho postaví, musí si ho udržet. Musí tu pozici držet, dokud ten balon nespadne od koše dolů. Vidíme, že hráči nejsou úplně vyklidění v hlavách. Je takový, čekáme a všichni koukáme, jestli ta první střela padne. A místo, aby jsme za ní šli a doskočili s ní. Tak, když to teďka nejde holka, měli by to zkusit kluci, měl by Rostě zkusit zase rozhýbat Shane Backlanda. Já čekám, že teďka přijde právě čas pro Rostu. Ale poslední sekundy. Oh. Výborný pokus. Výborně, to byl kousíček, co chybělo. Tak máme třetí čtvrtinu odehránou, Angličané vedou tedy o ten jeden koš 11-10. Právě kde v útočné čtyřici Rosti a Honzi, tam čekám, že se víc projeví do zakončování právě Rostě, protože ten je schopný si svým fyzickým fondem vytvořit ty šance na dobré, rozumné šance na proměnění na koš. A teďka jsme vlastně viděli během pár sekund okamžiku, měl vyloženou šanci. A pak už tam tak. Je to trošku štěstíčkou. Štěstíčko potřebujeme. Tak Ivo Šlitka přesně mluví té čtveřici, kde je Rostě. Tak a přejme si poslední čtvrtina zápasu, který rozhodne o tom, kdo bude druhý ve skupině A, kdo postoupí s Nizozemskem do semifinále, kdo se zítra utká s Belgií o postup do finále a kdo, ona to říkala i generální sekretářka celého turnaje, kdo postoupí na mistrovství světa, který bude v roce 2021 v čínském Taipei, že tam jde nejlepších 6 týmů z celého mistrovství. Takže když bychom byli druzí, jsme do čtvrtého místa a máme jistotu kvalifikace na mistrovství světa. Nemuseli bychom hrát kvalifikační turnaj. Tak rozehrávají Angličané. Tak máme 10 minut na to, aby jsme zvrátili stav utkání v náš prospěch. Teď to chce ubránit a dát šanci našemu odpočinutému teď útoku na skorování. Bohužel s číslem 13 se nám trefuje Zach Kettrl poprvé v tomhle zápase. Takhle já věřím, že teďka 40 Peti Schneidera bude mít lepší kontrolu, lepší střelbu a podaří se dvakrát skórovat. Vidíme tady Daniela. Tak máme postaveného asistenta, máme postavenou doskok a střílí Vendula Jemelíková. Karty jsou jasně rozdaný. Peťa na skok. Dominika staví asistenci. Domčásík a potom tam máme dva ostrostřelce. Ale Peťa ho vykoupal, škoda. Na tohle jsme čekali. Tam by měl Petr využít toto, že je vyhranější, že je zkušenější, jak mluvil o tom Edwin, že už hrál i za seniorskou reprezentaci. A měl by mu vrátit ty koše, který Luke McKenzie dal. Shane Buckland bráněn Rostou Kortusem si bude hlídat doskok. Ejša Choudhry. Tak. Shane Buckland fauloval Rostu Kortuse. No, už si to všimli holandský rozhodčí. Rozhodčí si viděl, jak si Sean pomáhá rukama odstrkuje Rostu.
připravit opět pozice. Tak ještě nemusíme nikam spěchat. Na venu. Tak, máme volný hop. Tohle byl faul od Luka McKenzieho. Dominika Drábková by se potřeboval trefit. Aha, pardon. Tak prý pavoval Petr Schneider, takže rozehrává Anglie. Shane Buckland to stihl před tou koncovou čárou, chytit tu nepřesnou nahrávku. To byl faul, Rostě Kotu se na balonu. Výborně, Rostě. Tak, Anglie vede 12-10. Chce to koš, chce to kontaktní koš. Teď to tam posadí Vena, podívej. Ale nesmí to být na jednu střelu, musí to být lépe připraveno. Je to bohužel, jak jsme to už zmiňovali předtím. První střela, hodně na to koukáme a čekáme, co se stane. Chce to lepší pohyb, jít za záda hráčům. Už jsme jednou měli penaltu, kdy Petr Schneider si rozpohyboval svého obránce. Možná by byla cesta v tom, zkusit se uvolnit spíš do té donášky. Výborně Rosta Kortus bránil Shona Backlanda. Tak máme bo, máme balón. 7 minut do konce. Anglie vede 12-10. Tak uvidíme, jestli trenérské duo vymyslí ještě nějakou vycházku záležitost. Dominika Drábková bohužel nepostřehla, že Daniel Štefák upadl. Už nemohl běžet. Tak Ivoš zatím věří, nikoho nebere ze zlavičky, že by vystřílel třeba Dominiku Drábkovou nebo Vendulu Jemelníkovou. No, dává jasné pokyny útočné čtveřici. Zjednodušte hru, lehce si vystřelte a ono to půjde. Hledáme neustále příležitost nějaké další a další, snažíme se to šperkovat a tím pádem bohužel ztrácím. Děláme chyby. Zase Shane Buckland fauluje. Už si na něj Peter van der Terp dává pozor. Perfektní výkon od Rosti, koncentrovaný, skvěle. Čeká si vlastně na to, co na něj Shane vymyslí. Je tam Dominika Drábková! My jsme si to přáli, aby se jí to trefilo a je to tam. Snižuje na 11-12, ale výborně. Petr Schneider naznačil střelu, bylo vidět, že po něm viděl obránce a Dominika toho využila k pohybu. Petr jí to schodil, ale bohužel teď penalta kvůli faulu Aničky Literové. Nerozumím. Jacob Davies, jedna z pěti proměněných penalt, teď druhá z šesti. Anglie vede 13-11 a teď je to na Rostovi Kortusovi a Honzovi Toufarovi, Sáře Sahaču a Anice Literové. Potřebujeme koš. Tak vůbec by nám nevadilo, kdyby podobně jako včera proti Nizozemí se prosadila právě Anička, její srdíčko tam hodně zabojovalo a nesla taky ten náš prapor výbornému výkonu. Tak Honza Toufar v souboji s Shaneem Bucklandem, teď se ozvala píšťalka na anglickou stranu. Ivoš Krací hned jde k Honzovi Toufarovi vysvětlit, jak se na to postavit. Jak zní ta rada? Netlačit se do koše, když tam stojí zkušenější hráč, který v tomto případě opravdu Shane je oproti Honzovi, tak do něj nemůžeš jít silou. To rozhodčí, zvlášť v tomto případě. To soudí hvizdem. Prorážení, máme balón. Výborně, Daniel Štefák ubránil. Tak Honza Toufar bych se měl držet nahoře, neměl bych to jít pod koš. Nepomůže holkám. A tam měla být ještě nahrávka na Honzu Toufara. Mohla se Shane Buckland stáhnul. Mohla přijít souhra na to, aby si ještě vytáhli právě Shane Bucklanda. Protože potom, přestože máme skvělýho atleta v podobě Rosti, tak byl poslabený. Tak tady hrají Angličané striktně na chlapy, přestože mají
Alex Richardson s šestkou, která dala šest košů už v savadním průběhu turnaje, a Eleanor Park se čtyřkou, která dávala už teď tři koše. Výbor. Ale koš platí, přestože... Neplatí. Ozval se klakson. Než vystřelil. 25 vteřin jsme ubránili Angličany. Honza Toufar střílí. Doskakuje Sára Sahaču. A střílí znova. Anička Literová doskakuje. Opět Honza Toufar. Pozice a Rostia Koltus. Penalta Aničky Literové. Krásně, ještě stihla vyhodit v tom, co jí zatlačila její obránkyně. Rostia Koltus, exekutor. Tak viděli jsme, jak už některý trestní hody penalty dál, tak pojď do toho Rostia, teď se na to hodí. Je to tam. Skvěle. 12-13. Výborně Anička Literová vyrobila tuhle penaltu, ale bylo to delší útok. Tři střely, výborné doskoky, oba dva doskoky získali děvčata. Teď je to o obraně, v naší obraně. Výborně Vena, teď a taky těsně. Eleanor Parker přes koš, ještě se to nedotklo. 7 vteřin mají Angličané na to, aby trefili zařízení. Musí střílet. Dobrý, jsme u koše, jsme u balonu. Jo, pojďme vyrovnat. Teď. Už je souhru s Honzovou, ať vytáhne Mešejná. Teď nestřílet, ten tam byl stáhnutý Shane Buckland. Sára Sahačů zbytečně brzo střílela, není úplně připravená ta pozice. No, byla rozhodnutá střílet ještě předtím, než dostala balón, a pak si na poslední chvíli všimla situace pod košem, chtěla to zastavit, už s tím nešlo nic dělat. Já jenom připomenu tu situaci předtím, po které vznikla ta penalta. Dvakrát střílel Honza Toufar, kterého brání Shane Buckland. To je ta cesta. Shane Buckland se stahuje, Honza Toufar musí střílet, aby Shane Buckland nebyl schopen stahovat ty míče pod košem. Bráněná střelba. Dominika byla těsně blízko. Máme balón výhoda. Další náš pokus. 2,5 minuty. 2:40. Tak a pojďme. Sára Sahačů. Takhle to nemůžeme hrát. Dlouhé balóny přes právě přes největšího hráče na hřišti. A ještě přes celé hřiště. Nachystá se time českého týmu, tak uvidíme, co Ivo ještě dokáže říct, poradit, uklidnit naše hráče. Uklidni je a řekne Sáře. Pojď, Peťo. A že střílí Honza Toufar. Tak, Petr Schneider sbírá doskok. Rostia Koltus bude stavět doskok, to je jasný. Tak Sára si teď nevěří na ten název, už dvakrát zkazila. Honza Toufar střílí. To je ono! 13-13. A je tu timeout. Ale přesně tohle jsme si přáli. Honza Toufar musí střílet, aby Shane Buckland musel se věnovat jemu a ne čemukoliv jinému. Přesně, on zkouší právě na Honzu takový jojo. Jdu za ním, tak ať se tam Honza trošičku otáhá nějakou tou střelou. Honzovi se to podařilo krásně proměnit a teď jsme tu. A Sára Sahaču podle mě je teďka přesně. Nesmíš házet balony do těžkých pozic. Uvolni Honzu. Honza střílí, doskakujeme. A pak vyrobíme penaltu. Jo, je to teďka na Sáře, udělala dvě chyby, bylo vidět, že si nevěří úplně s tou náhrou, nechce jí zkazit, ale teď jí podle mě Ivoš dodá sebevědomí. Sáro, v pohodě, pojď, teď to odbráníme. Rostia Koltus si Shanea Bucklanda pohlídá a my dáme koš. Není to jenom o Sáře, že jo, to tam musí vidět celá ta zbylí tři hráči, to musí vidět, že jí musí naběhnout do jednodušší pozice, ať jistě jí může dát tu náhru. Tak, Rostia Koltus brání Shanea Bucklanda. Lepší střelec v téhle čtveřici, ale s 18. hrající Jacob Daves. Shane Buckland doskakuje, ale Rostia Koltus si hlídal pozici. Oh. Tak Jacob Daves to měl na noze. Padlo to oběma borcům a tak jako rozhodčí se nějak rozhodnul, tak to hodil takhle. No. Pohodě. Máme minutu a půl do konce. Čtvrté čtvrtiny. Jacob Daves, jsem říkal, že je nejlepší střelec této čtveřice a střílí 14. koš Angličanů.
Je minuta a půl do konce, spoustu času. Dáme koš. V dosavadním průběhu utkání moc se mě líbil projev Daniela a uvidíme si... Jestli to zjižitka je... Tak, a co tohle? Bylo sebrání koše z ruky, balónu z ruky. 7 vteřin. Dominika Drábková bohužel netrefuje zařízení, musíme střílet. Jsme netrefili. Minuta do konce. Teď je necháme hrát, aby to přendali na druhou stranu. A teď je potřeba to ubránit. Aby byla šance na poslední útok. Bez faulu. Richard Chaudhry to zkouší, musíme mít doskok, nemáme. Nových 25 vteřin pro Anglii, Shane Buckland postaví doskok. Střílí Jacob Daves. Už to bylo vevnitř. A penalta. Tak tohle byl faul a penalta, aha. Jacob Daves, nejlepší střelec tohoto utkání, čtvrtý koš. Tak uvidíme, jestli se dostane nějaký zázrak, sám už pamatuju koše v posledních vteřinách. A vidíme timeout. Colleen Buckland si vzala oddechový čas, my budeme znova rozehrávat. Tak bohužel Jacob Daves, hráč s číslem 18, dvakrát skóroval přes Honzu Toufara, který ho neubránil. Osobně jsem čekal trošičku lepší střelecký výkon českého týmu, protože dali jsme v tomto utkání, přestože bylo psychicky velmi náročný, tak je očekávaný, že? Tak dali jsme 13 košů, což je stejně jako proti včerejšímu Nizozemí. Kdy na nás byli výrazně nalepenější Nizozemci. Tak ale, ty jsi tedy zažil, že za 27 vteřin se dají dát dva koše. Tak pamatuju některé zápasy, kde opravdu poslední vteřiny rozhodli zápas. Když jsme tady na mistrovství Evropy juniorů, tak na mistrovství Evropy seniorů 12 vteřin před koncem bylo našemu týmu srovnat, ale tato situace opět od rozhodčího nebyla nejlíp posouzená z mého pohledu. Angličan vypíchl balón Rostovi z ruky, poslal ho do autu, Rostov si ho tam se divil, že nebyla zapískaná penalta a přesto jsou Angličané u balónu. Přestože rozhodčí je z Nizozemí, měl by tomu sportu rozumět, tak neviděl úplně všechno, jak by měl, ale nebudeme se na to vymlouvat. Angličané teď vedou o dva koše. Už dohrajou poslední vteřiny, bráněná střelba, máme balón. Tohle byl zase faul, ale už to pan rozhodčí nechává. Tak Anglie vítězí 15-13, umisťuje se na druhém místě ve skupině za Nizozemskem, nás odsuzuje k hře o páté místo a postoupila tedy do semifinále proti Belgii, které se bude hrát zítra. Naši tedy tu misi o medaily nesplní, ale zaslouží si opravdu pochvalu za to, že nechali na hřišti všechno. Je tam bojovný výkon. Když bych se tě měl zeptat, tak který hráč českého týmu tě nejvíce zaujal? Zaujal Rostia Kortus vymazal Shanea Bucklanda. Tahle ta taktická varianta vyšla. My jsme Shanea Bucklanda vymazali, on dal jeden jediný koš ze hry, jeden jediný koš z penalty, přestože jich střílel tři. Ale bohužel se rozstříleli ty ostatní chlapy. Přestože Anglie doteďka hrála jenom na Shanea Bucklanda, tak má kvalitu i v těch ostatních chlapech. A porazil nás Jacob Daves, který v posledních pěti minutách dal dva koše a o ty dva koše vyhrává Anglie 15-13. Takže já předávám mikrofony na rozhovory. Budou to trošku smutné rozhovory, protože naši nepostoupili mezi nejlepší čtyři celky, ale jak říkám, zaslouží si pochvalu za předvedený výkon. Makali, Rostia Kortus, rozhodně nejlepší obránce celého turnaje. Teďka samozřejmě má slzy v očích, protože se to nepovedlo. On odvedl maximum. Kousíček chyběl. A Anglie byla šťastnější a skórovala častěji.
Takže já, Saša Mráz, se s váma loučí s Martinem Žákem a předávám mikrofonu i Tomášovi Vodovi. Brian, do you hear me? Tak jsme tady zpátky. Bohužel teda trošku smutnější než v poločase, protože na nervy drásajícím a obrovsky bojovném výkonu prohrál český tým z Anglii 13-15. Edvine, co ty na to? Ani škoda. Myslím, že Češi nebyli horší než Angláni, nebo Angláni určitě nebyli lepší než Češi. Ale jak to vidíš ve sportu, když nedáváš, tak dostaneš. A byly tam 2-3 momenty v zápasu, kde by Češi měli možnost otočit ten zápas a trošku smulu, pár centimetrů doleva, doprava, možná párkrát trošku víc nervy. A dali jsme druhý poločas pár zbytečných chyb, to je škoda, no. Na druhou stranu Anglie neproměnila minimálně 3 penalty, takže ono to bylo nervózní na obou dvou stranách. A to velmi nízké skóre taky hodně vypovídá o tom, že ty obrany byly těsné, že to bylo hodně nervózní. A... bylo to hodně těsné a hlavně jako myslím, že ten zápas se hrál kolem koše, že tam, co dovolil rozhodčí, tam, kde ten, který hrál tam chytrejší a objel možnost, v podstatě získá ty volný hory jedný šance a to Angličani dali dobře. Nepromílí pár penalt, ale Češi podle mého názoru určitě nebyli horší. No. Je to, bylo, v poločase to bylo 8-8, to znamená 5 košů za 20 minut. To je opravdu málo a s tím se asi vyhrává těžko. To je pravda, no, ale na druhou stranu taky Angličané taky dali jenom 7. Tak zápas byl samozřejmě o obranu, ale na druhou stranu útok je důležitý a Češi to neproměnili. Já vám osobně myslím, že v druhý poločas Češi až příliš moc hráli tu 1-1, postavili ten asistent na koš a hned chtěli proměnit a právě mi se hodně líbilo na první poločas, jak se začali hrát kolem koše a nahrávat do hloubky a na to třeba postavit asistent a tam je trošku takový ten propast, že když do toho potom skočíš, tak hraješ sami 1-1, no. Myslíš si, že na ně dopadla tíha těch emocí a toho, že opravdu publikum je tady hnalo? A vlastně nikdo z těch hráčů, kteří nastoupili, tak takovouhle atmosféru neznají. Nebo znají, ale velmi omezeně, například z Europa Shieldu, který se tady hrál na konci letna letošního roku, kdy publikum tady v Prostě je opravdu skvělé, ale myslím si, že takovýhle zážitek ještě nezažili zkrátka, neprožili si to. Já myslím, že osobně, když hrajíš 10x proti Angličanům, je to 10x vyrovnaný zápas a to je vždycky otázka, jestli vyhraješ nebo prohraješ, ten rozdíl je tak malý. Myslím, že to nehrálo moc rolu, já myslím, že je to smůla a občas se to ani nedá jako předpokládat nebo zpětně, co bys měl dělat. No, to vždycky je jednoduchý po zápasu, ale myslím, že hráli skvěle, dali do toho úplně všechno, publikum stál za ní a myslím, že coach taky jako chytrý střídal a dal co mohl, no, že bohužel. Dobře, my ještě teďko počkáme na Iva Kracíka, který tam sedí a možná, že se trošku sbírá emočně. Ty jsi Iva měl možnost zažít jako spoluhráče. Zažil jsi ho jako trenéra, nebo hráli jste spolu jenom? Podle mého názoru jsem ho zažil jako asistent trenér reprezentace. Myslím, že když Henry Bás na mistrovství světa v Holandsku byl trenér, že Ivo byl asistent, ale jinak jsem Ivo zažil spíš jako hráč. Tak já se jenom omlouvám, teď poprosím tady kolegu, aby sehnal právě Iva. Skoč prosím tě pro Iva. Je to opravdu smutný, protože si myslím, že Češi do toho zápasu dali úplně všechno. Všechno, co mohli. A opravdu musím upřímně přiznat, že dlouho jsem je neviděl takhle hrát. Opravdu šlapa do toho, do posledních chvil a do posledních sil. Já myslím, že až u 13-14, pár minut před konce, že do toho dali všechno a samozřejmě potom 13-15 už vidíš z jednou minutu do konce, to už nemáš skoro možnost, ale šlapali pořád a myslím, že klobouk dolů pro tahle malá generace a věřím k tomu, že za 2, 3, 4 roky určitě část tohle vidíme v dalšího akce reprezentace. Tak doufejme, ono spousta hráčů už v tuhle chvíli působí v seniorské reprezentaci. Třeba zdejší Petr Schneider, který je tahounem celého týmu a kapitánem týmu, tak byl i v Jihoafrické republice na mistrovství světa, které probíhalo v červenci a v srpnu letošního roku.
stejně tak ostatní hráči jako Anička Literová z Kolína. Tak doufejme, že je to opravdu mladá generace, která nám tady roste a že budeme schopni porážet potom i třeba Belgii. Na Holandsko to asi ještě není a zřejmě dlouho nebude. My jsme to tady probírali s velmi známým trenérem Janem Šaukem, ale co myslíš na tu Belgii? Je to hratelný, není to hratelný v tuhle chvíli? To samozřejmě těžko říct, já znám Belgičany a vím, že určitě dali spíš krok jako zpátky než dopředu. Tak je to všechno otázku, kolik máš tady hráče. Pokud Češi budou hrát tady v lize víc zápasů, když budou víc hráče, tak věřím k tomu, že za 2, 3, 4 roky určitě je šance, že budeme hrát výrovný zápas proti Belgii. Souhlasím taky proti Holandskou, nikdy nebudeme mít šance. Na to početí naše členské základu je moc malá. A když máš tady jenom pár tisíc hráčů a Holandě mají 100 tisíc, tak vždycky bude výhoda, že vybereš z těch větší kvanta. To má v Číně, to má taky za chvilku i v ostatní země. A dokud Českou bude hrát tohle, věřím k tomu, že budou vždycky hrát v evropské lize výrovný zápas proti Německu, Anglii, Španělsku, Portugalsku a za pár let snižuje ten rozdíl mezi Belgií a Českou republikou. Dobře, já si myslím, že tady tomu obrovsky pomáhá ten projekt školního korfbalu, který tady funguje a rozjíždí se aktuálně v Prostějově a v jeho okolí. To znamená, diváci, kdybyste měli zájem si někdo vyzkoušet, zahrát korfbal, nebo třeba by si to vyzkoušeli vaše děti, podívejte se na www.korfbal.cz, kde najdete odkaz právě na projekt školního korfbalu. A já už tady vidím Iva, vlastně oba dva protagonisty, o kterých jsme hovořili, Ivo Kracík jako trenér národního týmu. A Petr Schneider. Edvine, zůstaň tady s náma, prosím tě. Jenom se postav tam na kraj, kluci půjdou doprostřed. Čau, kluci. Tak Petě říkal, že chce mluvit. Jo, tak oni většinou sem vždycky chodí všichni rádi a chtějí si s náma hrozně povídat. Kluci, jako pro mě osobně, já věřím si, že pro spoustu hráčů, ale i diváků, to byl hodně smutný konec skvělého zápasu, který byl emočně vypjatý. Bylo tam spousta fyzické hry, diváci vás znali dopředu. Peťo, taková ta blbá, ale obligátní otázka, jak se cítíš po takovém zápase? Jenom si to dej takhle, prosím tě. Tak já takové otázky dostávám vždycky, zrovna vždycky od tebe takové otázky po nějakým takovým prohraným zápase. Ale samozřejmě je to smůla, že jsme to prohráli, mrzí to všechny v týmu, mrzí to fanoušky, ale prostě život dál. My jsme věděli, že Anglie má dobrý tým. Samozřejmě tady není vůbec žádný slabý tým na tímto mistrovství, je to opravdu kvalitní turnaj a musíme se dát dokupy a zítra nás čeká Maďarsko, prostě život je dál. Dobře, prosím tebe trošku, kde si myslíš, že se stala chyba, když to vezmeme takhle jednoduše a napřímo? Jestli tam nějaká chyba byla teda? No tak jako dali jsme hrozně málo košů, že jo, 13 košů, druhý půlce asi 5 nebo kolik, jo, 5. No. Tak tam je chyba, nedáš koše, jo, a teď je otázka, jestli neumíš střílet pod tlakem, nebo jsi nevytvořil ty situace, anebo je to kombinace obou věcí, že prostě nějaká čtyřka se srovnávala s tím, když tam vystřídali Backlanda, tak jsme to museli taky změnit, takže se hledali trošku a museli hrát trošku víc účelově a než ten recept našli, tak uběhlo 5 minut, takže to tam samozřejmě hraje roli, že pak za 40 minut dáš 13 košů. A nevím, no, asi jsme měli být odvážnější v některých situacích. Pojď ještě zpátky k nám tady, k Ivovi. Chtěl bych se s kluků taky na něco zeptat, jestli sledoval celý ten zápas, sledoval ho tady z tribuny. No, samozřejmě, kapitán bych jenom chtěl zeptat, jak jste před zápasem jako mysleli, že kde byl klíč proti docela silný Anglii? Tak my jsme samozřejmě Ivo to plánoval, že jo, měli jsme přípravu dneska docela detailní a měli jsme nastudovaný ten jejich útok, věděli jsme, že oni budou hrát křížní nahrávky a že to chcou tahat hodně přes asistenty, takže jsme hodně chodili do předobrany, snažili jsme se jim ty asistenty zabránit, a aby stříleli víc dálky a pak jsme jim čapali ty míče na doskoku. To si myslím, že byl ten klíč, to zrovna v té čtyřce, kde jsem byl já. Ivo, já si nemyslím, že by byl problém teda v obraně, aspoň z mýho pohledu, ty jsi tady řekl, že to bylo o těch koších. Obrana šlapala, řeknu to lidově, na plný koule, šli do toho opravdu po hlavě ty hráči, bylo to na nich vidět, já jsem měl možnost to sledovat tam z toho našeho stanoviště hned pod košem. Myslím si, že ta obrana nebyl problém, co myslíš ty?
To ne, ale taky jeden z důvodů je, že ty hráči, nevím, kdo víc, jestli Anglie nebo my tahali nohy, jo. Tam tady ten útok anglický jeden, který tady byl taky asi 5 minut, ten už nemohl ani chodit. Pak teda jako už po 5 minutách nějakou halu z dálky dáš. Takže ta obrana byla v pohodě, to je vidět, že Korin se připravila na nás a já jsem se připravil na ně, jasný. Hold, prostě z dálky jsme měli dát do 2 koše víc a je to, no, tak jako prostě to je korfbal, to je sport. Je to přesně jak říkáš. Zítra proti Maďarsku, v kolik hodin budete hrát? Pozvete diváky? To já úplně nevím teďko. První nebo druhý zápas. Ne? Tak sledujte nás a určitě se dozvíte, od kolika hodin bude hrát český tým zítra. Jak se na to připravíte? Maďaři asi v tomhle zápase budeme papírovými favority, si troufnu říct, ale každý z těch soupeřů, protože je to 8 nejlepších zemí starého kontinentu, tak asi nemůžeme říct, že ten výsledek je jasný dopředu, nebo že to máme jasné. Jakou taktiku budeš připravovat, nebo na co se chcete připravit? Tak když to odchodíme, tak prohrajem. Takže musíme mít to nasazení, tady jsme měli dneska, což ten zápas není ani 24 hodin po tomhle, takže je otázka, jestli zregenerujeme, ale s takovouhle obranou, co jsme dneska předvedli, tak nám dají Maďaři 5 košů. Takže když děláme dobrou obranu, tak věřím, že 6 košů dáme. Dobře, to by bylo hodně smutný, kdyby ne, ale spíš se tě zeptám na tu regeneraci, protože hrajete zítra relativně brzy, to je jedna věc. Druhá věc, říkal jsi, že aktuálně ty hráči už sotva tahali nohy, co jim naordinuješ, předpokládám, že trénink už to nebude. Ne, my teď máme ledovou koupel pěkně, aby jsme trošku ty nohy oživili a to je celý spánek, samozřejmě dobrá večeře a dlouhý spánek. Dobře, tak jo, my každopádně i za diváky tady v hale, i za diváky doma u televizí a u počítačů vám děkujeme za předvedenou hru, protože si myslím, že opravdu se nemáte za co stydět. Divákům, kteří dorazili sem, a i těm, kteří drželi palce doma u obrazovek, bychom chtěli poděkovat, protože opravdu jste byli hnacím motorem českého týmu a určitě vás veme na zítra sem. Přijďte se podívat, myslím, že všechny ty zápasy budou stát za to. Přijďte podpořit český fanoušky. A kdo nemůže dorazit, tak fanděte samozřejmě doma a držte palce. Super, úplně souhlasím. Je to super, ta kulisa tady, hnalo nás to dopředu a budeme rádi, když přijdete i zítra a přijdete i v sobotu. Díky. Taky děkuju. Tak jo, děkujeme moc za sledování a budeme se těšit zase zítra. Naschledanou, hezký večer. Naschledanou.